V Baťově Vile ve Zlíně se uskutečnilo slavnostní ocenění žáků Zlínského kraje 2022 za mimořádné úspěchy v mimoškolní činnosti. Vyznamenání a věcné dary z rukou zástupců vedení kraje převzalo 12 školáků. Ty činnosti, které jsme dnes slyšeli, kterým se věnují ocenění, se týkají opravdu celé škály zajímavých věcí, od sportu přes uměleckou činnost, přes vědu a jiné zajímavé aktivity. A já jsem moc ráda, že naše děti se věnují tolika aktivitám a že jsou v nich takto úspěšní. Jedním z oceněných byl například Petr Rustler ze základní školy Velké Karlovice. Aktivně se zajímá o německý jazyk, historii, chemii, matematiku a v těchto oborech dosahuje výjimečných výsledků. Ale jak sám prozradil, najdou se i předměty a témata, která ho tolik nebaví. Nemám úplně v lásce dějepis, kde mě samozřejmě něco baví, něco ne. Například miluju antické období a mytologie, znám přes 500 různých bohů a nějaké příběhy k ním, ale potom jsou taky například různé ty válečné období a tak, které mě úplně nebaví. Ale vždycky si na tom najdu něco, co mě právě nějak zaujme nebo co mě nějak posune dál, že například i nevěřila byste, kolik různých mytologických prvků se v těch válkách skrývá. Za každým úspěchem je spousta práce, houževnatosti a cílevědomosti. Poděkování však směřovalo také k rodičům, kteří své talentované děti podporují, trenérům a učitelům, kteří si všímají schopnosti svěřených žáků a motivují je k tomu, aby prohlubovali svůj talent.